dneska tak uděláme reakci na Fizzyho, jo, taky jsem se kouknul i na Stejka, kde taky dělá tuhle reakci, tak se inspiruju od něho, jo, takže jdeme si to pustit. Moje holka Anetka je v nemocnici a protože tam nesmí mít žádné sladkosti, vymysleli jsme 11. What the fuck? OK. Způsobů, jak je tam dostat, tak sleduj až do konce. Tak jo lidi, máme tady první způsob. Myslím si, že tohle bude fakt sranda, protože jak si můžete všimnout, s Domčou jsme v kostýmech. Anděla. Andělu, vypadáme fakt vtipně, ale Anetce se tam pokusíme donést tyhle ty rohlíky, který jsme si přidělali na svatozář. Dáme si to takhle na sebe a snad to nebude moc poznat. Když tak se nějak vymluvíme, doufám, že to vyjde. Dobrý den, jak vám můžu pomoci? Dobrý den, my jsme Andělové, já jsem Anděl Ludmil, tohle Dobrý den. je Anděl Radil a chtěli bychom se jít podívat za Anetkou na návštěvu. Dobře, a kde máte čerta s Mikulášem? Co? My tady žádný nemáme, my jsme praví Andělové a chceme Anetce povyprávět naše příběhy. Aha, tak Ale jako nechápu, proč Domča má křídla a Víťa nic nemá. Děkujeme. OK, Doufám, prosím. že až se vrátí, takže mi taky nějaký poví. Ne, to fakt Čau, Anetko! Podívej se, co jsme ti donesli. Jo, to je skvělý kluci, ale bych chtěla fakt nějaký sladkosti. To... ne, reklama. To nevadí. Fakt nějaký sladkosti, to bych fakt ocenila. No tak teď se nám to nepovedlo, ale třeba příštím způsobu by to mohlo vyjít. Tak jo lidi, pro další způsob jsme se převlíkli do těch Humy a Fizzy. Tak koukaj, jak jim to projde. nemocničních obleků. No a mě napadlo, že bychom mohli sladkost... OK, tohle je do auta lékárnička. Vidím, že fizzy drink. Mám taky fizzy drink a nějaký sladkost. OK. Vplašit do téhle autolékárničky. Co myslíš, Žumi? Jo, přesně tak, tak to pojď otevřít, vysypeme to všechno pryč, to tam vůbec nepotřebujeme. Výborně, no a dáme tam všechno, včetně fizzy drinku, který kdybyste chtěli, tak ho najdete v té nejbližší večerce. Tak rozhodně zaběhněte tak, dáme tam úplně všechno. Jo, večer. Něco dáme tam. Výborně, to zapneme. Super, a můžeme jít rovnou do nemocnice. Ahoj! Dobrý, počkejte, já vás vůbec neznám, odkud jste? My jsme tady noví, My jsme doktoři. chvátáme na sál, není čas. Dobře, ale tak vy jdete na sál, tam je úplně všechno, proč si berete tu lékárničku? No tu, To je naše. Nepotřebujete. My máme vlastní věci v tom. Ne, to neodpínej. Zase další sladkost, to není možný s těma lidma. Tak jo lidi, jako dalším způsobem se za Anetkou pokusíme dostat McDonald a jsme oblečený jako retro rapeři. Domča má na sluchátkách tyhle ty poňavoučký hamburgery, který bych si hned dal. A já jsem si dal za čelenku tyhle ty ranolky. No, uvidíme, snad nám to projde. Když tak budeme muset zarepovat. Dobrý den, jak vám můžu? Nazdárek, páne! Svít naši kamarád. Nazdárek párech, to je vážně dobrý recepce. Anetko, chce mi zarepovat náš nový song. A proč máte místo sluchátek? no to je naše jmy. Jo, repujeme taky o jídle. To je hodně zajímavý. A budete mi něco repovat? Jo, můžeme, já to meatballs. Tak jo, ranolky, hamburgery, to má každý rád. Dom si k něm fizzy drink, má ho rád i můj kamarád. Mě to stačí, běžte. Jo, děkuji, takže, čau. Ty jsou hrozně otravný. Koukej, co jsme ti přinesli jsme ti tady ranolky. Jo, a všechno hamburgery, jo. Tak tady máš, můžeš se pořádně najít. No, tak to fakt děkuju, tak konečně normální jídlo. Hlavně, ať ti chutná. Tak jak můžete vidět, je tady Ale já nevím, ale prostě jako proč už nemá Káju? A proč má teď ani Anetku? Jako, jestli se s ním pozašel, asi jo. No, asi kvůli čemu. No, to je jedno. Jdeme se koukat dál. Vidíte kochtíček a humíček kochtíček a pomocí tohohle herce tam pro... Aha, vidíte ten obličej u toho Fizzyho? Vidíte ho? Aha. Dobrý obličej. Všechny tyhle dobrůzky, tak naháš to tam. Výborně, tak. Já tam Dobrý, tam
naše fizzy drinky, skvělý, dáme tam úplně všechno a abychom to zamaskovali, tak přesto ještě hodíme tuhletu látku. Takhle ji tady hezky dáme a můžeme jít dovnitř. Dobrý den, Dobrý den, my jsme duo specialita. Super. Máme tady polívku pro slečnu Anečku. Ano. Já mám rád polívky, tak Ne, to je pouze pro slečnu Anečku. Přesně tak. Co? na to citronu, opětka, a když mi to bude chutnat, tak vás ještě doporučím jinam. Jo, tak A to není dobrý, my jsme začátečníci. to si děláte srandu. To si děláte srandu. Dalším způsobem k Anetce snad dostaneme co nejvíc sladkostí, protože jsme se s Domčou převlíkli za opraváře televize. A máme tady tuhletu obří krabici a řekneme, že tam jdem na insul. Google TV. Okay. Novou telku, ale v té krabici budou jenom sladkosti. Je tam, Domčo. Tak, pořádně. A nesmíme zapomenout nějaký fizzy drinky, ať má taky co pít. Tak, dáme jich tam takhle, třeba 5, můžeme zavřít krabici a jdeme to zkusit. Dobrý. My jsme... Kámo, ten Domča, to hraje dobře. Poslouchejte ho. Opraváři televizní a jdeme za Anetkou, protože nám volá, že Jak to všichni řekne? drinky, ať má taky co pít. Tak, dáme jich Jak tam to takhle, řekne třeba 5, Domča? můžeme zavřít krabici a jdeme to zkusit. Dobrý. My jsme opraváři televizní a jdeme za Anetkou, protože nám volá, že potřebuje novou. Jo, to je fungovka z Brusunova. Tak já z bezpečnostních důvodů to jenom zkontroluji, jestli můžu. Jaký bezpečnostních důvodů? To nemůžete otvírat. Jo, random. Tam má prostě nohy. A to je úplně jenom No, televize. dobrý, má to tam. Nic neuvidíte. Tak takhle teda. No. A běžte hned ven. Jak se to... Naším způsobem se pokusíme za Anetkou, bylo Nutella. tady takovýhle květináč, do něj už jsme to hodně nandali, ještě tam takhle přidám poslední lžičku. Jo, Nutella, co bych si dal? Tohle takhle zasadím. Trošku se to přimáčkli. Ale to nevadí, podle mě to vypadá hezky. No a pěkně myslím si, že můžeme rovnou vyrazit. Jo, budeme OK. takový zahradníčci. Jo. Dobrý den, Nazdar, mladej. my jsme zahradníci a Ježišmarja. neseme květinu. Teď budu chvíli mlčet, ano? Takže jako tam běžte. Ale jenom tu lopatu tady prostě. Jo, tak mi pohlídej, mladej, jestli to uneseš. Dobrá, tak jo, kytička se jí bude líbit. Ahoj, Anetko. Koukej, donesli jsme ti sem takovouhle květinu, ve který je totálně Nutelly. Tak to je tam fakt hodně, tak to je neskutečný, to by tady vyzbyli na celý den. Tak to mě kluci fakt potěšili teda. Tenhle způsob je za mě jeden z nejlepších a nejvíc propracovaný, protože jsme si s Domčou připravili tuhletu figurínu, která bude na nosítkách a my jsme jako nějaký sanitáři nebo něco takového a poneseme tam tu figurínu a pod ní budou sladkosti a bude zabalená Jo, to vám tuhletou asi plastou. Ať to není vidět, neprojde. tak Ne, to vám dobrý neprojde. a můžeme jít, tohle to určitě Pozor, vyjde. si to potopím, Potřebujeme ho dát Anetce na pokoj. To bohužel nemůžete. Anetka má soukromý pokoj. Co si co s tím máme dělat? No musíte ho převést někam jinam. Co to tak na to kašlem? Co je tak tady? Cože? To je. A i tak se pod ní podívat. Zajděte pryč. Tak, sledujte, co jsme si tentokrát připravili. No, na stole už máme plno sladkostí a v ruce držíme tyhle polštáře, takže vložíme je dovnitř všechny. Jo, úplně všechno, nic tady nenecháme. Výborně. Ty si drink nesmí chybět. No, skvělý. A jak můžete vidět, tak na sobě máme věci na spaní, takže to snad nebude vypadat moc podezřele, když si poneseme ty polštáře. Snad najdeme. Kámo, Já můžu pomoci. Nebudou noc. Dobrý den, my jsme hrozně unavený a já jsem volal No, se jak slečnou jsi Anetkou, že má na pokoji volný postele, tak bychom si tam mohli jít Kytku. lehnout. Ale to nemůžete, tohle není hotel. Co? No, bohužel, pánové. Jako líbí se mi ty polštáře, takže ty mi tady klidně můžete nechat. No to ne. No tak my jdeme radši pryč. Pojď my jdeme. Dobře. Máme tady další způsob a tentokrát jsme se s Domčou převlíkli za policajty a pokusíme se tam propašovat sladkosti v tomhletom obušku. Máme tady tam je takhle napsáno díl, takže Domčo, polica. nastrkej tam nějaký pendreky, dáme tam handreky, jo, nasypeme tam lentilky pořádně, tak tam jsou. A pár mentosek. Jo, dobrý, to bude stačit, Domčo, tak ještě jednu tam dej, pořádně to zavřeme, zalepíme to a jdeme do nemocnice. Na to fakt zvědavej. Dobrý den, páni policii. Dobrý den, policista Boris. Dobrý den. Boris. Dobrý den. Takže my jsme sem přišli Dobrý za jméno. Anetkou, protože potřebujeme vyřešit jeden případ a potřebujeme jí na svědectví. Tak, a máte nějaký OK. Hele,
Pane recepční, nechte nás dělat naší práci. Jsme policisté, vy jste recepční. Potřebujeme vyřešit případ, tak nás nezdržujte a my jdeme prostě dovnitř. Jinak to budeme muset řešit tady. Dobře, omlouvám OK. se. Běžte, prosím. Děkujeme. To se moc omlouvám. Pojď. Koukej, co jsme ti přinesli v tomhle Já už jsem zavekla, Koukej, tak na sabruku. Trošku se to vysypalo, ale to nevadí. Nevadí, tak já to pozbírám, tak to fakt děkuju, konečně mám nějaký sladkosti. Ho, tady Santa Humy Brumy a vedle něj pomocníček Tak se koukala. Veselé Vánoce! No a jak si můžete všimnout, tak momentálně před sebou máme tenhle ten santovský pytel, který je plný sladkostí. Tak ho vezme pomocníčku a jdem vyrazit záletkou do nemocnice. Jo! Jak vám můžu pomoct? Veselé Vánoce, mladíku. Veselé Vánoce! Momentálně neseme dárečky, sleční Janec. No. No, to je super. A dáte mi nějaké dárek, když nejsou Vánoce. Ale... Dáme, prosím, čuvaretku. Jenom Ale není. prosím. Co? Vy dáte dětem radost. Tak můžete mu tam něco vytáhnout, teda. Super. Tak já se nebudu koukat, je to překvapení. Tak. Je to samý sladkostí. To se Kamu, jestli to Tenhle sedlo. způsob moc nechápu, protože ho vymyslel Domča, ale napadlo ho to, že vzali takhle dva plišáky, totálně vydlabají a dovnitř narvání sladkosti, co? Jdeme to vydlabat, můžeme vydat hodně, Kamu chudá, teď to tam musíme chudá se narvat, zase mi tam vyjde plišáci. drink. Jo, super, doufám, že nám recepční bude rozumět, protože bude mluvit jako miminka. Jo, dobrý, já už jsem hotový a myslím si, že je to k nepoznání. Na druhou stranu je to docela dobrý nápad, Domčo. Dobrý den. Dobrý den, já jsem Adámek a máme můj kamarád Filipek a chtěli bychom jít za naši sestru Anetinu. A nemáte maminku? Tak běžte za maminkou. Bez maminky vás to nemůžu pustit. Co? To si děláš srandu, Tak to už stačilo. Dejte odběr a čau. Tak jo, pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr a zvoneček a u dalšího videa zase. Čau.